Témek, ja som si vydal ze Skyward serveru Hypixel, tak nejak tady sem po trošku začal ľúbiť sa na Skywarsech. Hrajú tie nové mapy, medzi nimi máš Canopy, ktorú hrajú momentálne teď. Ja som to točil trošku dřív, ale nevyšlo dobře, že som si tak nejak ešte reinstaloval počítač a hral som Fortnite a všetky takovýhle hodiny, takže som sa trošičku víc zdržel. Snad to nejak nevadí. Takže hrajú mapu Canopy, ktorú som strašne dlho nehral. Sakra, neudokážu si upravit inventář, protože mám zase nějaký věci pobugované na myši. Každopádně, mapa Canopy myslím, že byla odbraná tak před 2 rokama, jakože fakt před hodně dlouhou dobou, takže ji nemám ani na kanále. Potom tady ještě mapa Mothership, kterou myslím, že mám na kanále, ale nejsem si jistý. Možná v nějakém privátním videu nebo něco takového, ale určitě to někde musím mít, bych řekl. Tak a já je tady jdu hrát, protože je krásně vrátili, za to jsem rád, protože v obě mapy jsou celkem decent. A zvlášť Knup je decent, protože to je hodně dobrá, teď mám krásně dva blaze a ten týpek je pod vodou. A já za ním nejdu, protože bude mít low ground advantage něco a tam by mě zmlátil, pokud to nebude nějaký největší noob. Speedku mějte, sakra, co ty, proč máš sakra, nemáš kalhoty? Teď mi ten sebere, teď mi sebere ten kill, teď mi sebere ten kill. To si děláš ze mě srandu, to si děláš ze mě srandu, ne, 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 what, to mě sakra hituje, ne, to si děláš ze mě srandu. Prosím, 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 tady dolů nesmím nikdy spadnout, protože tam ten instantní smrt, že mě někdo jedním hitem shodí do vejdu. Tak, ty spadni. Já si trošku zda... Ano, už tady ho máme. What, co to bylo? Co to... What? Co to bylo? On se prostě portnul. Pojď sem. GG. Fuj, to bylo hnusný. Já mám teď problém s myší, že si nemůžu takhle, když klikám na tu šestku, tak si na šestkou vždycky to hodím rovnou z inventáře a teď mi to z nějakého důvodu nefunguje, což mě extrémně štve. A teď jsem si chtěl další mapu a to je Mothership. Kde máme Mothership? Tady máme Mothership, tak si dáme Mothership hned. Jsou slyšet zvuky, už jsem se chvilku lekl. A jo, čili se vůbec sem někdo, tak já jdu znova, no. Já tady to video zatočím úplně na poslední chvíli, takže to nechci potom stříhat. Takže sorry za tady to, protože teď 6 hodin. Teď jsem si dal random mapu. Já jsem si nechal random mapu, prosím, dejte mi novou, tak tady to není nová zrovna úplně mapa. A teď jdu novou teda. Teď jdu novou, dejte mi novou, proč mi zasaguje. A proč se to neotevírá? Mothership. Tady máme Mothershipu, tak mi dejte prosím pěkně a taky byste někdo mohl připojit. Už jsem se chvilku říkal, že map selector funguje, děkuji, převedete tady, to potřebuju. Tak, a na Mothership si vezmu, nevím, nějaký kit tady je úplně ideální. Možná farmera, protože tady tak nějak, nevím, že bych si vzal toho. Nevím, jak se teď jmenuje, to je jedno. Vezmu si farmera. Salmon ještě by to potom mohl být dobrý, no, protože byste tady prostě vylila voda a nikdo mi nemohl nic udělat, ale no to už teď pozdě, takže si teda prostě vezmu tady ten krásný kit. A je mi úplně k ničemu, protože jsem dostal to. Ale máte jak to, že jsem se sakra vyhodil, když jsem to vůbec neházel? Já nemám chestplate, ach jo, tak to je hodně špatný, na tady té mapě nemít chestplate. To je instantní smrt, pokud já teď nikdo nepůjde na mid. Nebo taky pokud nespadnu, dovedu sám od sebe. Ach jo, já jsem takovou dobu nehrál Minecraft zase. A potom to špatně dopadá, když se nerozhraju vůbec žádným způsobem. A tady někdo je, takže by to měl joinout. To dává smysl, že jo? Jo? Chill OG. Chill OG, nějaký zelený... Zelený, co to je? To je tiger? What? OK. Tady to je, nevím, co to je, tady to je, co to je, proč máš všechny jiný skiny? Máš normální skin? Tady má normální skin. Sice nevím, co to je, ale má ho normální a taky má trošku jiný, no to je jedno. Vezmu si, jaký kdyby mohl být tak nějak ideální. Na tady tu mapu nechám si farmera, nebo že bych si vzal, já si vezmu armorera, protože to mi dá od každého armoru něco a když tady není nedostatek jakéhokoliv armoru, tak je to hodně špatný potom, takže prostě potřebuji všechny armor. A já jsem teď dostal úplně všechno, takže ten kit zrovna nevyužiju. Ne, že by mi to nějak extra vadilo, když ho nevyužiju. Jsem relativně spokojený, že ho nemusím využívat. Protože, sakra, blbej obraz. Potom tam padám do vojdu, no. Je mi to jasný. Nahoru, nahoru, nahoru. Tak, a teď bych se mohl trošku víc snažit. Mám teď jednu prohranou, jednu vyhranou hru, což není úplně nejideálnější, takže snad to půjde teď dobře.
On má všechny věci a nechce s ním úplně teď zrovna fajky, takže prosím tě, do mě nechoď, jenom si takhle vybereme věci, jo? A půjdeme každou svojí cestou. Jo, já jdu pryč, hele. Vy se tam vyfajtěte sami. Sakra, proč vylez nahoru a fajti ho, dělej. Já se takhle odstavím, protože fakt s ním nechci fajtit. Jo, přesně takhle do sebe jděte. Mně se ani nemusíte dotknout. Proč to do něj nefajtíš? Fajti do něj. Já ti pomůžu, hele, nebo tě zabiju taky. Sem. Sem. Nice. Tak, co tady mi dal? Dal mi nic moc. Aspoň by si teoreticky vlastně mohl udělat tady to. Nádhera. A to je tak nějak všechno, co si můžu udělat. OK. Kdo by šel dál? Proti. Něco slyším, aha, ten má full diamond, což není úplně ideální, ale já mám aspoň block hit mám. To by mohlo fungovat. Vzhledem k tomu, že je špatný, tak to je další hráč, OK. Pocem, ne. Myslíš si, že do mě půjdeš a pak utečeš? Ne, takhle to nefunguje. Takhle to nefunguje. Když do mě jdeš, tak už umřeš. On neměl chestplate nebo jako co? Kam jsem vzal ta půlka jeho věcí? Možná do mého inventáře, na to by dávalo docela smysl. Tak a poslední tři. Tady jeden je dole, zalezlej. Tady je další, tady by vypadalo, že by teoreticky mohl jít fajtit. Tak si upravím inventář, hodím ti power jedničkou, ti to nebere nic, ani ten netrfím. Co tady děláš? A, ty mi chceš schodit. Ty o tebe melí. Taky bys měl taky mohl aspoň jednou trefit, ty jo. Ještě jsme nedal ani jeden hit. Ano, tam ti fakt vlezu. Tam ti fakt vlezu, hele. To ještě. Ach jo. Jako uvažování měl dobrý, ale moc mu to nešlo. What? Čestky. Prosím, nevyberte mi to. Je on pro tady tu dolů, já tu hezky tady jako týpek pro tady ty hezky velký, třeba tam budu mít perly, nebo nedosnu nic a on tam dosne všechno. Dobře, tady tady ne, jsou tři jenom. What? On fakt dostal perly a nedosnu nic. Já jsem tu ještě ani se nepokoušel vybrat, to je dobrý zales. Nech mi moje perly. To nevypadá jako perla, a proč tady je sakra power 3 a proč tady jsou sakra věci normální a ne midový? What? Proč tam jsou sakra věci normální a ne midový? A proč se sakra portuje po celé mapě a nejde vůbec do mě? Když byl tak nabejkenej, že si mi, že mě dá. Tak pojď. Tak pojď. Teď tě máme. Chce mě shodit. Já se taky nechám shodit, já jsem taky blbej. Fakt nechám shodit. To říkám. A pak tam fakt mu takhle vlezu. No, jsem ho docela podcenil, tak pojď. Kolik máš těch perel, ty jo? Myslíš si, že to fakt přežiješ? Sám sebe koukni, teď mi nedáš ani skoro hit. Nebo dáš mi hit, ale já mám block hit. A jsem se schopný provozovat. Tak jsem to docela ubral, ty jo. Aspoň něco jsem dokázal. Děkuju. GG. Tak, já jsem na poslední hru. Tam si nějakou random mapu, je to relativně asi jedno, jako tak mám mapu. Tak mi to dalo zrovna Mothership. Takže. Dobrý. A asi si nechám teď ten stejný kit, protože se bojím, že by potom za sebe problémy. Nebo bych si mohl vzít toho, se bojím, že bych si vzal Salmona a potom by to dopadlo tak, že bych si tam položil keblíky a oni by tam vůbec nechtěli chodit do toho. Proč by taky chtěli? Chestplate. Prosím, dobrý. Nějaký věci, OK, teoreticky. Použitelný tady mám. Nezal jsem si, jo, já mám špatně opravený inventář, dobrý. Říkal, že nemám meč, nebo co to nemám. Prut. A česká osudu. Dobrý, stěžuju si. Už akorát helma a jsem spokojený. A to bych neměl dělat, když se chci dostat co nejrychleji na mid.
Jak je to rýče na 6, na 16 sekund, takže hodně OP. Týpek bez armoru sem, mi sem jde. Který bych třeba celka potřeboval, protože mi dal hezky helmu. Tak pojď. Takhle to nefunguje, hele. Nemůžeš si takhle vybírat česky, aniž bys fajtil prostě. Tak, perly, nádhera, další mám perly a dobrý, měl jsem ještě strength, naštěstí, dokonce měl ten týpek helmu. A další věci tady jsou. Co ty tady děláš? Já si vezmu tady toho. Tady nevím, proč by na mě šel, se koukni na své věci, ty jo. A pak spadne na full damage. Ta spíš zemře na full damage, nespadne na full damage, nedává moc smysl. Wow, dal jsem mi poison. Teď mě fakt to zabije. Ne, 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 ne. Co pak uděláš? Co pak uděláš? Lol. A to byl poslední týpek. Takže doufám, že se vám tyto video líbilo. Když tady tolik komentáře v příštím videu, bych tak nějak plánoval, co bych plánoval v příštím videu. Jo, chci natočit ty nové mapy, které přidali, nově úplně, a ne tady ty staré mapy, nebo staré mapy, které obnovili. Takže tak. Takže ahoj. A dneska, nezapomeňte, bych plánoval udělat stream v 8 hodin, protože why not, tak ahoj.